Dobrý den, přátelé! Dnešní pondělí 15. dubna je 105. dnem roku, čímžto pádem do jeho konce chybí už jen 260 dnů. Když se podíváme do kalendáře, tak uvidíme, že dnes mají svátek Anastázie. Tak se na toto jméno podívejme blíže. Ženské křesní jméno Anastázie se u nás užívá také v podobě Anastázia. Mužská varianta Anastás nebo Anastázius ovšem se objevuje jen velmi zřídka. V angličtině a francouzštině se pak užívá stejně jako u nás. A pak je tu ještě ruská podoba tohoto jména a právě ruská podoba jména Anastázie jako Nastázia, Nastia nebo Nastěnka je velmi oblíbená. Anastázie, stejně jako v případě mužského protějšku jména v podobě Anastáz, je původem v řečtině. Výklad tohoto jména je odvozen od řeckého Anastázius, což znamená vzkříšení či z zmrtvých vstání. Anastázie se tak dá významově překládat jako vzkříšená. Anastázie je u nás, jak praví poslední statistiky, 893, takže se jedná o 250. první nejčastější jméno u nás užívané. Dalšími, kteří dnes oslavují své jméno, jsou Anastázia, Anastáz, Stáza, Nastasia, Nastia, ale také Olympie, Octavianus a Mstislav. A na Slovensku má svátek Fedor. A podíváme-li se do světa, tak v Číně je Den národní bezpečnosti a v Severní Koreji Den slunce. Než pohledneme malým historickým okénkem do minulosti, tak je nutno připomenout, že tento den je plný velmi tragických událostí a proto také bývá označován jako nejhorší den v dějinách lidstva. No ale teď už se podívejme do minulosti. 15. dubna 1395 Timur porazil Tochtamiše, chána Zlaté hordy v bitvě u řece Těrek. Hlavní město Zlaté hordy Saraj bylo srovnáno se zemí a Timur dosadil loutkového vládce na trůn. 15. dubna 1628 císař a český král Ferdinand II. Štýrský povýšil Českokrmlovské panství na knížectví s vévodským titulem. Prvním vévodou krumlovským se stal Jan Oldřich z Egenbergu. A 15. dubna 1818 v Praze bylo založeno Národní muzeum. 15. dubna 1861 prezident USA Abraham Lincoln povolal do zbraně 75 tisíc dobrovolníků. Tímto aktem oficiálně propukla americká občanská válka, známá též jako válka Jihu proti severu. A tento prezident Spojených států 15 dubna 1865 umírá na následky atentátu spáchaného stoupencem Jihu o den dříve v divadle ve Washingtonu DC. 15. dubna 1896 byly ukončeny první moderní letní olympijské hry v Aténách. A 15. dubna 1912 na své první plavbě v severním Atlantiku kolem 2. hodiny a 20. minuty se potopil za oceánský parník Titanic. 15. dubna 1949 v Praze vzniklo státní nakladatelství dětské knihy které o 20 let později změnilo název na Albatros. A abych dostal označení dnešního dne jako nejhoršího v dějinách lidstva, tak k několika předchozím neštěstím, která jsem uvedl už dříve, dnešní malé historické okénko uzavřu čtyřmi dalšími. 15. dubna 1989. Na stadionu Hillsborough v Sheffieldu zahynulo 96 fotbalových fanoušků. 15. dubna 2005 vyhořel hrad Perštejn na pomezí jihomoravského kraje a kraje Vysočina. Schořel depozitář, škody na budově a sbírkách byly odhadnuty na 100 milionů korun. A v roce 2013, 15. dubna, došlo ke dvěma bombovým útokům na cíle bostonského maratonu. A nakonec, tu mám 15. duben 2019, to došlo k požáru katedrály Notre Dame v Paříži. Malé historické okénko je na konci, pranostiky pro dnešek žádné nemáme, tak přejdeme rovnou k teplotním rekordům k 15. dubnu. Rok 1775 je nejchladnější, byla naměřena teplota minus 3,3 stupně Celzia. Ovšem v roce 1952 bylo podobně jako letos, plus celých 24 stupňů Celzia. Průměr sledovaný od roku 1961 pak činí plus 9,8 stupně Celzia. Tak to bychom měli z úvodu vše a pojďme se podívat do mediálního prostoru. Na začátku dnes zůstaneme doma. Je tu Kverulant. Poslanecká sněmovna pod vedením Markéty Pekarové opět přečerpala rozpočet. Kverulant žádá omluvu a nápravu. Sněmovna v roce 2022 utratila oproti minulým rokům o 141 milionů víc. Ani v roce 2023 rozpočet nedodržela a to si ho navýšila o 90 milionů. Mnozí zákonodárci si z poslanecké sněmovny učinili cestovní kancelář do exotických destinací za peníze daňových poplatníků. Kveruland již dvakrát přistihl poslance na výletě na Machu Picchu, do Austrálie a na Nový Zéland. Kveruland považuje všechny tyto cesty za ukázkový příklad okázalého papalářství a vedení poslanecké sněmovny už několikrát vyzval, aby pravidla pro cesty poslanců zpřísnilo. Na počátku roku 2022 mu to slíbila předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová. Slíbila také, že sněmovna ušetří na provozu 40 milionů korun. Svůj slib nedodržela. Naopak sněmovna v roce 2022 pod jejím vedením utratila oproti minulým rokům o 141 milionů víc. Ani v roce 2023 sněmovna rozpočet nedodržela a to si ho oproti roku 2022 navýšila o 90 milionů. Sněmovna v roce 2023 utratila o 640 milionů víc. Kverulant odhaluje papalářské maníry a plítvání veřejnými penězi už od roku 2009. Rozpočet vyšší o 90 milionů byl přečerpán o 43 milionů a Kverulant si opět vyžádal a analyzoval informace o tom, kolik nás daňové poplatníky stál provoz poslanecké sněmovny. V zákoně o státním rozpočtu na rok 2023 si sněmovna odsouhlasila, že za svůj provoz utratí 1 miliardu 462 milionů korun. A na investice dá 90 milionů korun. Celkem tedy měla sněmovna hospodaři s částkou 1 miliardu 552 milionů korun. I tentokrát sněmovna pod vedením Markéty Pekarové Adamové tento rozpočet přečerpala, a utratila o 43 milionů více než stanovil zákon o rozpočtu a to i přesto že rozpočet který měla k dispozici jí meziročně narostl téměř o 90 milionů korun v roce 2023 byla nejvyšším výdajem částka 744 milionů korun v kapitole platy a obdobné související výdaje, dále 218 milionů v kapitole náhrady a příspěvky související s výkonem ústavní funkce. V kapitole investičních nákladů utratila sněmovna 85 milionů korun, z toho 39 milionů na stavební úpravy. 30 a půl milionů za stroje, přístroje a zařízení a 6,2 milionů stálo pořízení softwaru. Cestovní náklady přišly v roce 2023 daňové poplatníky na 27,7 milionů korun. To je o 7 milionů víc než v roce 2022. Na podzim 2021 se Kveruland dle zákona dotázal poslanecké sněmovny, kam si v posledních letech poslanci vyrazili a zjistil, že poslanci cestovali usilovně, přičemž hned několik cest zbuzoval značné rozpaky. Na prvním místě to byly cesty Víta Rakušana. V prvním případě navštívil Rakušan na týden Kolumbii a Peru. Pak si vyrazil k protinožcům. Jen výlet Víta Rakušana a jeho politických souputníků do Austrálie a na Nový Zéland nás přišel na 1,4 milionů korun. Cesty Víta Rakušana však nebyly zdaleka ojedinělými případy, kdy se poslanci vydali do exotických destinací za naše peníze. Kveruland se se svými zjištěními na přelomu roku 2021 a 2022 obrátil na tehdy nově zvolenou poslaneckou sněmovnu – jako obvykle žádal o zjednání nápravy. Koalice spolu. Zdravé veřejné finance na prvním místě. Po volbách na podzim roku 2021 se vlády v České republice ujala koalice politických stran a hnutí ODS, TOP 09, KDU ČSL a Piráti Stan. Koalice stran ODS, KDU, ČSL a TOP 09 pod heslem Spolu dáme Česko dohromady slibovala náprahu všeho možného, včetně veřejných financí. V programu Spolu z roku 2021 byla kapitola Zdravé veřejné finance na prvním místě a najdeme tam tyto věty. Naše země se musí vrátit k tradici odpovědného hospodaření a vyrovnaných rozpočtů, proto výrazně zpřísníme fiskální pravidla. Zákon o rozpočtové odpovědnosti povýšíme na ústavní. Uděláme všechno proto, aby schodek do konce volebního období klesl na 1,5 z HDP. Zpřísníme rozpočtová pravidla. Fiskální ústava se stane ústavním zákonem. Rovněž už nebudeme trhacím kalendářem, který vláda nebere vážně. Zavedeme výdajové pravidlo, aby politici nemohli vládní výdaje populisticky zvyšovat bez ohledu na naše rezervy a hospodářskou situaci. A vytvoříme pravidlo daňové brzdy, které stanoví strop daňového břemene. Jakmile její složená daňová kvóta dosáhne, zvyšování daní bude automaticky vyloučené. Počátkem listopadu 2021 si poslanci v tajné volbě na ustavující schůzi nové sněmovny do svého čela zvolili kandidátku spolu Markétu Pekarovou. Nová předsedkyně v prévu po svém zvolení směrem k veřejnosti uvedla, já se budu snažit ze všech sil, abych právě důvěru v naší komoru parlamentu, tedy v poslaneckou sněmovnu, zvyšovala. Je to úkolem nás všech, ale já se budu snažit v tomto být v čele těch, kteří se o to snaží. V reakci na kverulantova zjištění slíbilo vedení poslanecké sněmovny omezit jeden z velmi viditelných benefitů práce českých zákonodárců – zahraniční služební cesty. Předsedkyně dolní komory Markéta Pekarová oznámila koncem ledna 2022, že sněmovna v roce 2022 ušetří takřka 40 milionů korun. Jednou z oblastí, kde dojde ke snížení výdajů, jsou zahraniční cesty, uvedla předsedkyně poslanecké sněmovny. Při schvalování služebních cest budeme navíc dbát na jejich smysluplnost, efektivitu a přínosnost, dodala. Přihodila ještě kritiku předchozí Babišovi vlády. Milá vláda nehorázně zadlužila naší zemi. Proto je teď nutné přistoupit k úsporným opatřením. Nelze se tvářit, že obrovské zadlužení není problém. Úspory se budou týkat i sněmovny. Kverulant už podobných ujištění slyšel opravdu hodně, jen málo kdy došlo k jejich splnění a proto se na jaře 2023 zeptal poslanské sněmovny, kolik ušetřila, kam si poslanci vyrazili tentokrát a kolik to stálo. Než mu sněmovna tyto informace poskytla, musel jí zaplatit 7309 korun. Náklady sněmovny vzrostly za rok 2022 o 141 milionů. Kverulant si od poslanecké sněmovny vyžádal informace o jejich plánovaných a skutečných výdajích za roky 18 až 22. Z údajů vypočetl, že minulá sněmovna utrácela v letech 2018 až 2021 ročně v průměru 1,367 miliardy korun. Z toho 648 milionů korun činily platy a podobné a související výdaje. V rámci objektivity je třeba upozornit, že tento průměr v sobě obsahuje i údaje za covidové roky, kdy například sněmovna v roce 2021 ušetřila na provozu téměř 50 milionů. Po volbách utratila nová sněmovna v roce 2022 celkem 1 miliardu 509 milionů korun. To je nárůst o 141 milionů korun. O dodržení slibu předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové, že ušetří 40 milionů korun, nemůže být tedy ani řeč. Naopak, sněmovna utratila o 10% víc než její předchůdkyně. Nebo ještě jinak, Pekarová svůj slib porušila o 182 milionů korun. K této částce dojdete. Pokud ke slibované úspoře 40 milionů přičtete přečerpání rozpočtu v roce 2022 o 141 milionů oproti průměrným nákladům za roky 2018 až 2021, zbývá snad jen dodat, že jeden z největších nárůstů se konal v položce platy a podobné a související výdaje. Zde si poslanci polepšili o 92 milionů korun, tedy o 14 jak to dopadlo s úsporou nákladů na poslanecké cesty? Z údajů vyžádaných od sněmovny Kveruland vypočetl, že minulá sněmovna utrácela v osmém volebním období, tedy v letech 2018 až 2021, ročně za cesty v průměru 15,9 milionů korun. V rámci objektivity je třeba upozornit, že tento průměr v sobě obsahuje i údaje za covidové roky, když se opravdu moc cestovat nedalo. V devátém volebním období utratila poslanecká sněmovna v roce 2022 za cesty celkem 20,7 milionů korun. To je nárůst oproti průměru minulé vlády téměř o 5 milionů korun. Ani v roce 2023 to nebylo lepší. Sněmovna za cesty utratila dokonce 27,8 milionů korun. Ošetření či dodržení slibu předsedkyně sněmovny Pekarové tedy opět nemůže být řeč. Kverulant počátkem roku 2023 poprvé vyzval předsedkyni poslanecké sněmovny Markétu Pekarovou Adamovou, aby se za nesplnění svých slibů veřejnosti omluvila. Také ji vyzval, aby se konečně zasadila o dosažení reálných úspor na provozu dolní komory parlamentu. Zdělili také, že utrácet v době rekordních schodků státního rozpočtu 1,5 miliardy za 200 lidí přijde k Verulantovi dosti nevkusné. Už druhý den po odeslání výzvy bylo jasné, že se Pekarová neomluví. Reakce Pekarové přišla 20. dubna 2023. Kdo čekal něco ve stylu, je mi moc líto, že jsem zklamala důvěru veřejnosti, nesplnění svého slibu bude zklamán. Naopak poslanecká sněmovna Kverulantovi zaslala dopis, kde se píše: Vyzýváme serve Kverulant.org o okamžité opavě do čtvrtka 20 dubna 23 do 12 hodin, jinak bude kancelář Poslanecké sněmovny nucena domáhat se svých práv soudní cestou. V textu dopisu se sice píše, že kverulantův článek má být opraven, ale z kontextu dopisu je naprosto jasné, že poslanecká sněmovna si opravu představuje jako napsání nového, oslavného článku na Markétu Pekarovou. Sněmovna tedy ve skutečnosti po kverulantovi žádá odstranění článku. V dopise se dále píše, že naprosto odmítáme tvrzení, že předsedkyně sněmovny nedodržela svůj slib o úspoře 40 milionů korun. Ovšem to, že sněmovna za rok 2022 neušetřila 40 milionů, ale naopak utratila o 141 milionů víc oproti průměru nákladů za roky 2018 až 2021, pochybněno není. Ani není spochybněno k verulantovo tvrzení, že sněmovna pod vedením Pekarové Adamové utratila v položce platy a podobné a související výdaje o 92 milionů víc, než to dokázala průměrně ročně minulá sněmovna. Naopak výhružný dopis ze sněmovny naznačuje, že s přečerpáním rozpočtu se nedalo nic dělat, když přišly nečekané výdaje, jako vyplacení odchodného končícím poslancům za osmé volební období a financování akcí v rámci parlamentní dimenze předsednictví České republiky v Radě EU. K tomu kverulan dodává, že příchod těchto v uvozovkách nečekaných událostí byl znám dlouho dopředu a nedosti na tom, Průměr nákladů poslanecké sněmovny za roky 2018 až 2021, se kterým porovnával náklady sněmovny v roce 2022, samozřejmě také zahrnoval výplatu odchodného za minulé, tedy sedmé volební období. Soudruh O'Brien z Ideopolicie by měl radost. Dopis ze sněmovny končí větou, za kterou by se nemusel stydět ani příslušník ideopolicie ze slavného románu George Orwella 1984. Soudruh O'Brien. Proto jsou zdánlivě logické vývody v článku Kverulanta pouhým populistickým řazením faktů, z nich však nemohou vyplývat žádné závěry o nedostatečné úspoře finančních prostředků ze strany poslanecké sněmovny. Druhá výzva Markétě Pekarové. Kverulance se samozřejmě hrubému nátlaku ze strany arrogantní političky nepodřídil a svůj článek nestáhl. Naopak, počátkem roku 2024 zkontroloval utrácení poslanecké sněmovny znovu. Jak už bylo uvedeno, i v roce 2023 sněmovna pod vedením Markéty Pekarové rozpočet přečerpala o 43 milionů, a to i přesto že rozpočet, který měla k dispozici, jí meziročně narostl o téměř 90 milionů korun. Proto Kverulant Pekarovou v dubnu 2024 znovu vyzval k omluvě a zastavení rozhazování veřejných peněz. Nyní se spolu s necenzurovanou pravdou přesuneme do Japonska. V Japonsku vypukly masové protesty proti pandemické smlouvě VHO a změnám mezinárodních zdravotních předpisů. Zdá se, že Japonsko je aktuálně jedna z mála zemí, kde si občané naplno uvědomují, co se na svět již velmi brzy chystá. Demonstrace s podobným tématem již byly v Rakousku nebo Švédsku, nicméně to bylo v dobách, kdy se oba dokumenty začaly dojednávat, v poslední době se již toto téma na ulicích příliš neřeší. Aktuálně považuji za mnohem nebezpečnější nové mezinárodní zdravotní předpisy, neboť v jejich případě je schválení prakticky jisté, zatímco nad pandemickou smlouvou stále panují dohady, takže ani není jisté, zda na její schvalování dojde. Nové mezinárodní zdravotnické předpisy však obsahují prakticky totéž, co pandemická dohoda, takže jejich schválení pro zavedení plánované diktatury zcela postačí. Deset měsíců po jejich schválení by měly nové předpisy začít platit. A v případě, že pak VHO vyhlásí pandemii, získá nevýdanou moc nad celým světem, či přinejmenším nad členskými zeměmi. 13. dubna se v tokijské čtvrti Ikebukuro konala významná demonstrace, která upozornila na pandemickou smlouvu navrženou Světovou zdravotnickou organizací VHO, a změny mezinárodních zdravotnických předpisů. Smlouva, která má být přijata na květnovém valném schromáždění VHO, vyvolala mezi občany kontroverzi a strach, což vedlo k jednomu z největších protestů v nedávné japonské historii, uvedl AUSI 17, bývalý zaměstnanec Big Pharma. Pochod začal v centrálním parku Hidashi Ikebukuro, kde se schromáždili tisíce účastníků s transparenty a skandováním vyjadřujícími jejich nesouhlas se smlouvou i novými pravidly a překračováním pravomocí VHO. Demonstranti vyjádřili silný nesouhlas s povinným očkováním a potenciálním narušením japonské suverenity. Důrazně protestujeme proti tomu, že VHO nutí lidi k očkování a ignoruje suverenitu Japonska, kde jsou vakcíny dobrovolné, hlásal jeden z transparentů v čele pochodu. Cílem protestu bylo upozornit na několik problémů, včetně nárůstu nadměrných úmrtí a nedostatečné transparentnosti ohledně nežádoucích účinků léků. Demonstranti požadovali zodpovědnost a jasnější informace jak od japonské vlády, tak od světových zdravotnických úřadů. Významné osobnosti jako profesor Masayasu Inoue a historik Chikatsu Haishi poskytli před demonstrací své postřehy a kritizovali vliv farmaceutických společností a soukromých zájmů na globální zdravotní politiku. Profesor Inoue, varoval před nebezpečím genetických vakcín a zdůraznil značné finanční prostředky, které VHO dostává od subjektů, jako je nadace Billa Gatese. Připomínám, že jak k pandemické dohodě, tak ke změnám mezinárodních zdravotních předpisů by se mělo hlasovat na schromáždění VHO na konci května. Zatímco pandemická smlouva musí po schválení dvou třetin členských zemí projít jejich parlamenty, v případě nových mezinárodních zdravotnických předpisů již žádné podobné kroky nejsou třeba, protože půjde pouze o úpravu již existujících předpisů. Lze předpokládat, že v současné době nám budou představována různá zástupná témata, která budou mít za cíl odvést pozornost o schvalování těchto velmi důležitých dokumentů. A z dalekého Japonska pojďme zpátky do Evropy, na Ukrajinu. Ale ono to není jenom o Ukrajině. Je tu Finian Cunningham v překladu pro zvědavce. Zoufalci. NATO zapíná režim falešné vlajky. V zástupné válce NATO proti Rusku na Ukrajině je otevřena sezóna provokací pod falešnou vlajkou. Rusko v této válce, probíhající již třetím rokem, vítězí a podvod NATO s praním zbraní o neonacistickým režimem na Ukrajině se hroutí. Co tedy dělat? Pouhé dva týdny po teroristickém útoku poblíž Moskvy, při němž zahynulo 144 civilistů a který západní média o Katě připisovala islamistickým džihadistům a západní vlády kategoricky tvrdili, že nemá nic společného s ukrajinským režimem, který sponzorují, nyní následuje série dalších falešných vajek. Rusko je obvinováno ze schození chemických zbraní na ukrajinské vojáky a zároveň z pokusu vyhodit do povětří největší civilní jadernou elektránu v Evropě. O víkendu nesly zprávy západních médií charakteristické znaky dezinformačních kampaní, když šířili chabá tvrzení, že ruská armáda schazovala na ukrajinské vojáky plynové granáty. Uváděl se, že chemické zbraně jsou denně používány k útoku na ukrajinské pozice u Limaru a Chasivajaru v Doněcké oblasti. Zdrojem těchto informací byl údajně americký bojový zdravotník, sloužící v řadách ukrajinských ozbrojených sil. Již tento detail vyvolává podezření na podstačenou dezinformaci. Druhou oblastí plíživé propagandy je náhle znovu objevení zpráv o tom, že záporožská jaderná elektrárna se dostává pod neustálou dělostřeleckou palbu z bezpilotních letounů. Tyto útoky od loňského roku ustaly nyní se vracejí, jako by šly jako hodinky. Západní média zopakovala svůj dřívější vzorec, kdy se snažila vykreslit, že není jasné, zda na záporožskou jadernou elektrárnu střílí ukrajinská nebo ruská strana, čímž riskovala jadernou katastrofu, která by Evropu pohltila radioaktivním spadem. Rafael Grossi, ředitel Mezinárodního úřadu pro jadernou energii, který je dohledem OSN, se opět hanebně podbízí dezinformacím západních médií. Grossi potvrdil, že jaderná elektrárna byla v posledních dnech zasažena nejméně třikrát a varoval před významným rizikem velké jaderné havárie a dodal, že se to nesmí stát. Grossi však předstírá, že je agnostik ohledně toho, kdo útoky provádí. Za pachatele konkrétně neoznačil ukrajinskou stranu. Západní média ovlivňuje dvojznačné pojetí, že nemohou potvrdit ukrajinská ani ruská tvrzení, čímž vyvolávají dojem, že mohlo jít o ruské údery na elektrárnu. To je absurdní. Jadernou elektránu kontrolují ruské síly, které ji obsadili v březnu 22 krátce poté, co zasáhli na Ukrajině, aby zastavili agresi režimu podporovaného NATO. Rusko poskytlo OSN zadokumentované důkazy o tom, že ukrajinská strana opakovaně útočí na jadernou elektránu dělostřelectvem dodávaným USA a logistikou NATO. Přesto se západní média a Mae při OSN odávají riskantní šarádě, že by ruské síly mohly ostřelovat jadernou elektrárnu, kterou mají v držení a pod kontrolou. Absurdně nelogická jsou i tvrzení západních médií, že se Rusko uchyluje k chemickým zbraním. Proč by Rusko potřebovalo použít takovou zbraň, když už získává ve válce strategickou převahu? Kromě toho Rusko již před lety prokazatelně zničilo všechny své chemické zbraně, jak mu ukládá úmluva o chemických zbraních z roku 1997. Stejně nelogický scénář byl k vidění, když syrská arabská armáda plně ovládala bojiště proti žoldákům podporovaným NATO. Byli to západem sponzorovaní hrdlořeští džihadisté z fronty Al-Nusra a podobně, kdo vymýšlel útoky chemickými zbraněmi a západní média reflexivně a neprávem obvinovala syrské státní síly. Tato provokace se v Sýrii podařila a přiměla Spojené státy, Velkou Británii a Francii k zahájení leteckých úderů proti syrské armádě. Rusko nemá potřebu, i kdyby mělo chemické zbraně je použít, když decimuje zástupnou armádu NATO neonacistického ukrajinského režimu. Stejně tak Rusko zabavilo jadernou elektrárnu záporoží v rané fázi konfliktu s vědomím, že ji režim NATO jinak použije jako kartu teroru. Jakou mělo Rusko pravdu? Síly na to opět stupňují úsilí o bombardování jaderné elektrárny ve snaze vyvolat krizi, která by pravděpodobně ospravedlnila eskalaci ze strany NATO. Stejně jako v případě kruté masové vraždy v kroku City Hall u Moskvy 22. března přechází zástupná válka NATO k totálnímu hybridnímu terorismu. Osa NATO prohrála konvenční válku na bitevním poli kvůli vyšší palebné síle a vojenské taktice Ruska. Mocnosti NATO začínají být z historické porážky zoufalé. Investovali bezprecedentně obrovské množství politického a finančního kapitálu do vítězství v zástupné válce s cílem porazit Rusko a nyní mohou prohrát se zničujícími ztrátami. V tomto horečnatém kontextu francouzský vůdce Emmanuel Macron pronáší něco o vyslání jednotek NATO na Ukrajinu a další představitelé NATO vydávají zoufalé výzvy k dalším dodávkám zbraní a povinným odvodům do armády. Jejich šílená zástupná válka je monumentálním debaklem, který znamená pohromu pro politické establishmenty na západě, včetně prolhaných propagandistických zpravodajských médií. Uprostřed tohoto zoufalství na potápějící se lodi titánských rozměrů se mocnosti na to naplno pouštějí do režimu falešné vajky, aby odvedly pozornost. Problémem pro ně je, že to už to bylo mnohokrát a celý svět jejich špinavou hru prokoukl. No a teď si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. Další nesmysl ze strany pěti koalice. Když padne Ukrajina, padneme i my, prohlásil Petr Fiala. Napovídal toho už mnoho, jeho signály jsou proslulé a z pusy se mu práší tak, že mu může závidět i proslulý lhář baron Prášil. A vyhržovat útokem Rusů poté, až bude ukončena operace na Ukrajině pouhým strašením. Jaká je realita? Ukrajinci 8 let terorizovali Rusy žijící na východní Ukrajině. Dlouho byli varováni před pokračováním zabíjení civilistů. Tak dlouho se sečbánem chodí, až se ucho utrhlo. Provokace přesáhly hranice kremelské trpělivosti a byla spuštěna speciální vojenská operace s úkolem zajistit obyvatelstvu hlásícímu se k ruské národnosti bezpečí a prosperitu. Důvodů k vojenskému zásahu bylo více, ale ani o jednom Fiala a mainstream nehovoří. Místo toho jsou zde vytvářeny konstrukce hovořící o právu Ukrajiny na sebeurčení, samostatnost a vůli se rozhodnout, kam chce patřit. Jen se zapomíná říct, že veškeré tyto myšlenky jsou v režii amerických zájmů, z nich nejsilnějším je rozebrání Ruska, a to pod hlavičkou NATO. Legitimnost celému snažení Západu má dodat právě hlavička NATO s přívěžkem EU. Plánovaný vstup Ukrajiny do těchto združení byl účelovým. Nikomu nejde o blaho Ukrajinců. Ti by za úplatky věnovanými politikům a tamním elitám poskytli svou zemi jak zahraničním armádám přibližujícím se k Moskvě, tak i korporátům zabydlujícím se všude, kde cítí nějaké zisky. S odlivem bohatství a kapitálu máme také dost svých zkušeností. Víceméně stejně jako s mezinárodní korupcí na nejvyšších postech. Ukrajina by dopadla minimálně podobně špatně, jako se to stalo všem bývalým státům RVHP transformovaným do EU a přidaným k Západu. Ostatně její kolonizace začala hned po Majdanu vyvolaným Američany. Pád Ukrajiny je jistou budoucností. Rusové neprohrávají. I přes tvrzení našich i západních médií postupují, plní své úkoly a na většinou zákeřné akce protivníka nově odpovídají likvidací energetické infrastruktury. Samozřejmě netušíme, kde se ruské ozbrojené síly zastaví, nicméně se zdá, že se pokusí odříznout Kiev od Černého moře a přinutit ho k vyjednávání. Představa, že by pokračovali dále na západ, je nereálná, tedy téměř. Každý je strujce štěstí svého. To platí i pro Českou republiku. A protože máme v čele ideologicky šílené politiky, kteří dostali hlas od neméně postižených voličů podléhajících manipulaci, navíc vytvářející dojem o velkém nebezpečí z ruských plání, dochází k vyzberování kijevského režimu a nenávistným náladám i diplomatickým útokům vůči Rusku. Jde o systém zavedený napříč Evropskou unii, bohužel naše vláda je mnohem aktivnější a ruského medvěda dráždí velmi usilovně. A to je riziko, kterému nás války chtěla vládní koalice vystavuje. Sice nevelké, ale bohužel existující. Jestliže dlouho byl pro budoucí pěti koalici mantrou Andrej Babiš a jeho Agrofert, pak v posledních dvou letech přibyla fobie z Vladimíra Putina a rétorika Fiali a Spol je jako kolovrátek. Nedá se to poslouchat, stále více vnímáme značnou schizofrenii. Bohužel na stejné vlně nalezneme média věrně sloužící a tvořící kouřové clony. Seznam se zařadil k velkým tendenčně informujícím mediálním domům a ukázku obzvláště špinavé práce předvádí Fórum 24 a ČT. Přesto, či snad právě proto, Plno lidí u nás stále fialovi věří a nenávist k Rusku je tak nejen u části národa zakořeněná z dob socialismu, ale u mladých zase vštěpována liberály. Ti první však nezachytili probíhající vývoj v Rusku a jeho značnou přeměnu, ti druzí zase nevnímají devastaci a sebedestrukci západu za poslední čtvrtstoletí. Rusko je zemí více tváří, Uklizená a technologicky vyspělá města doplňuje zatím stále pozadu následující venkov. Rozdíly se smazávají pomaleji, než roste bohatství a význam celé země. Nicméně největší stát světa se skutečně mění. Navíc je nově rubl kryt zlatem, což osobě sobě kdysi dávno mohla tvrdit koruna a dolar, euro nikdy. Politicky lze vnímat potřebu jistého pevného vedení, ale pokud má toto pozitivní vliv na vzestup státu, pak jde o účinný způsob vedoucí ke klidu a prosperitě. Putin není diktátor, protože pokud jde o demokracii, chová se k ní možná citlivěji než v EU Lejnová či u nás Fiala z pěti koalicí. Zatímco předsedkyně Evropské komise byla kooptována nikoli zvolena, Fiala se dostal k moci společně s dalšími liberály připraveným podvodem. Ruský prezident opět přesvědčivě vyhrál volby, které smrděly manipulacemi rozhodně méně než v USA. A možná můžeme být rádi, že v Kremlu vládne on, protože jsou tam i mnohem méně uvážlivější a radikální osobnosti. Lhaní o Rusku a demonizování Putina dopadá v Čechách částečně na úrodnou půdu, nicméně je plno těch, kteří měli obrovskou radost, když od nás Sověti, tedy i Ukrajinci, Estonci, Lotyši a Litevci po takzvané Sametové revoluci odešli. Rusům nelze zapomenout dvě události. Nejdřív tu, kdy nás osvobodili od nacistů a fašistů, za což musíme být vděční. Druhou je následná podpora komunistů u nás vrcholící spoluúčastí na vpádu armád Varšavské smlouvy do Československa a na následné normalizaci. Na druhé situaci má obrovský podíl žitolezectví části tehdejší vedení KSČ. Tehdy jsme si to možná mohli vyřešit tady u nás sami. Bohužel vznikl zvací dopis a tak dále. Paradoxem zůstává, že v té době byl ve vedení Sovětského svazu a politběra jediný Rus stavící se proti intervenci a převažovali v něm Ukrajinci. Jisté je, že po roku 1989 sovětská armáda Československo opustila a vnímání Rusů se u někoho časem změnilo, zatímco jiní zamrznuli v době kolem roku 1989. Velmi pravděpodobně nám od nich nic nehrozí, budeme-li k ním chovat respekt a vzájemnou úctu. To však naše vláda a liberálové nedělají, čímž nás vystavují riziko, před kterým nás poté varují. Ukrajinci za podpory NATO zabíjeli 8 let etnické Rusy. Nyní cedí svou krev a přijdou o velkou část země, kterou stejně získali spíše darem. My se na tom podílíme dodávkami zbraní i za cenu ožebračování našich občanů. A dokud to nepřestane, říkáme si o přezhubu. Jakým způsobem zdali vojensky, ekonomicky či diplomaticky, to ukáže budoucnost. Ale bojovat proti Rusům většina z nás své syny nikdy nepošle. To Rusům můžeme slíbit. Já tedy alespoň ano. A nyní následuje komentář Štěpána Chába. Tak nám Apríla prodloužili na celý duben. Asi nějaká nová směrnice z EU, abychom se nenudili a bylo se pořád čemu smát. Zabrousíme do automobilky BMW. Na Ukrajinu pro léky, podíváme se, jak se zdražováním dá zlepšit dostupnost bydlení a zatančíme si i se seniorkami ze Švýcarska, protože tango, které oni spustili, nemá obdoby. Ale začněme německou automobilkou BMW. Ta dodala lidstvu asistenta světel. Ne nějakého cheruba, který nám osvětlí duchovní život, ale asistenta dálkových světel přestaňte sami zapínat a vypínat dálková světla. Vaše BMW to udělá za vás. Automaticky. Pro bezpečnou jízdu s dokonalým osvětlením na tmavých ulicích píše BMW na svých stránkách. Je to aplikace, kterou si musíte předplatit. A jako u streamovacích služeb na internetu. První zkušební měsíc zdarma a pak 210 měsíčně až do truhly. Případně jste limovitý zákazník, může na vás blikat asistent za 4655. Byla tu moje sestra. Ona jezdí takovým tím malým pěkným autíčkem, které se zove Twingo. A jelikož anglicky umí jako rodilá mluvčí, jednu dobu doučovala firemní potentáty. A byla i v nějaké velké firmě. Ředitel společnosti jako jediný přikročil k tomu, že se budou učit neučebnicově, tedy mluvením. Během hovoru si stoupl k oknu a povídáme sestře samozřejmě anglicky. Co myslíte, které auto je na tom parkovišti nejlepší? Na parkovišti byla nejmodernější fára, úplný veletech ve Frankfurtu, však to bylo ústředí společnosti. Ředitel společnosti ukázal na sestřino Twingo, aniž by tušil, že je její. Nová auta pravil jsou neuvěřitelně poruchová, neustále v servisu, systém je tak složitý, že prostě nefunguje a kolabuje. Twingo je podle něj nesmrtelné. Něco jako svého času Trabant. Jede, nehledí na vůkolní apokalypsu, spěje k cíli jako Prometeus k bohům pro oheň. No ale předpaďte si asistenta dálkových světel. Tedy pokud jste líní posunout páčku u volantu jednou dolů, po druhé nahoru, pak zase dolů a tak pořád dokola. Nevím, mně je ta páčka o dost sympatičtější, ale přesujme se na Ukrajinu. Aby pacient, který si objedná asistenta dálkových světel, měl dostatek uklidňujících prášků poté, co asistent přestane poslouchat a začne na protijedoucí auta blikat jako hasičská zásahovka, Musíme zaručit pravidelný přísun medicamentů. A Čína je nespolehlivá. Jakmile se na azijském kontinentu něco stane, například pokud omezí výrobu čínský lockdown, nebo se tam zkomplikuje doprava, máme problém. Chybějící medicamenty prakticky není čím nahradit, říká v rozhovoru pro lidovky CZ expert na léčiva a bývalý náměstek ministra zdravotnictví Josef Suchopár. A tak se vážně uvažuje o tom, že pro český tech medicamenty bude vyrábět Ukrajina. Sjednáme to, zaplatíme, pilulky budou. Ukrajina je velmi stabilní trh, kde žádné výpadky nehrozí, jak vidno z geopolitické situace. A já čekám, kdy se konečně začne uvažovat o investicích v České republice, která by si sama potřebné pilulky vyrobila. Ne, skutečně jde to. I u nás jsou šikovní lidé, kteří to umí a peníze by se otáčely v české ekonomice. Ono to vypadá, že u nás nejde nic. Mohlo být, byla-li by vůle, ale ta asi chybí. A také nějaké politické dovednosti, které hledí dál než za pangate ideologie. Ale u nás všechno řešíme ke spokojenosti medikamenty i bydlení. To totiž na seznam zprávách přišli s geniálním řešením nedostatku bydlení. Zdanit ho. Brutálně. Jakmile se bydlení brutálně zdaní, lidé začnou své nemovitosti prodávat. Vyšší daně z nemovitostí by přinutili velké množství lidí v Praze, Brně a dalších městech prodávat své nemovitosti a na trhu by zavládl nadbytek stojí v článku Seznam zpráv. Nevedlo by to naopak k přenesení nákladů na nájemníka, tedy k citelnému zvýšení nájemného, a k velkému vzteku těch, kteří se doživotně na hypotéce zadlužili, aby žili ve svém. A ano, pak tu je ještě několik spekulantů. Ale je cílem potrestat pár spekulantů tím, že uvalíme další daně na obyčejné lidi z kolbenky a spol ale jinak asi uvažovat neumíme. Předpokládám, že po zvýšení daní z nemovitostí se začne diskutovat o dotační podpoře majitelům nemovitostí, protože jinak dojdeme do stavu, kdy okolo prázdných domů budou korzovat jejich bezdomovečtí bývalí majitelé. No a pokud by se daně zvýšily natolik, aby je donutili prodávat nemovitosti, mnozí na to prostě nebudou mít. Ale pojďme se podívat na jiný boj, který vedeme. Pracovně by se dal nazvat – Unser Kampf, tedy německy Náš boj. Nyní už nesměřitelní nepřátelé ze západní výspě Ruska, tedy Slováci, uspořádají společné jednání vlád Ukrajiny a Slovenska. Takovéto jednání, které my jsme zrušili pro nepřekonatelný odpor, totiž rozdíly v pohledu na rusko-ukrajinský konflikt. Není možné ignorovat zásadní rozdíly v názorech na klíčové otázky zahraničně politických témat, jako je třeba setkání slovenského ministra zahraničí s ministrem zahraničí ruské federace. Odůvodnil tento krok Fiala. No a při pohledu na chystané jednání slovenské a ukrajinské vlády lze říci jediné: jde to, pane premiére, jde ale to by v sobě jeden musel mít trochu politického nadání a pohled upřený dál než na kouzelné zrcadlové vlastní koupelně. Zrcadlo, do kterého Fiala nejspíš denně po ránu pronáší své zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě neomilnější. Ale nejsou jen Fialovi omily, jsou tu i ty pirátské. Tomáš Gutjarkovský, který kandiduje za Piráty do Evropského parlamentu, se podíval svým inkluzivním okem na proces těhotenství a zhodnotil ho těmito slovy. V případě těhotenství se nebavíme o malichernosti, ale o devítiměsíčním užívání tvého těla proti tvé vůli a jeho pravděpodobná nezvratná změna poškození. Taky to furt je ozdravý ohrožující proces – Dotýkal se tím otázky potratů a vegetariánství, což je vytříbené skombinování témat. V knize Alduse Huxleyho krásný nový svět byly líhně, pěstírny dětí, a lidé byli v drogovém opojení, a svět byl krásný a nový, takový pirátský. No jo, v budoucnosti se nevyhneme. A nakonec spojíme na tango se švýcarskými seniorkami. Protože i to nám ukazuje budoucnost, ze které se nevykecáme. Parta dvou tisíc švýcarských seniorek zažalovala u Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku svůj stát s tím, že dostatečně nebojuje proti globálnímu oteplování. A uspěli. Žádají větší úsilí v boji proti oteplování, aby se nezvyšovalo riziko, že předčasně zemřou během nějaké vlny veder informuje i dnes. A dopad takového verdiktu soudu bude prý daleko sáhlý, ovlivní nejen celou Evropu, ale rovnou celý svět. A slunce se dál poklidně kutálí po nebíčku a kouká na tu naši státu soudnosti a směje se a kutálí a směje se a kutálí a směje a apríla nám protáhli na celý duben, možná na celý rok. Komentář Štěpána Chába, který právě skončil, se nesl v takovém, dálo by se říci, aprílovém duchu. Tak v něm pokračujeme a dejme si na závěr nekorektní féton. Norské město chce zavést 26-hodinový den. Původně jsem si myslel, když jsem si přečetl titulek, že jde o apríl, jenže datum vydání toho článku bylo o 10 dnů pozdější a když k tomu přičtu, že novinky vždy a za všech okolností píší pravdu, tak je to jistě směroplatný. A já jsem rád, že se blížíme mílovými kroky k zářným zítřkům. Navíc, když o tom psalo desátého i politiko, tak jaké pak srandičky. Moc času nám nezbývá a tak je třeba si jej zajistit. Jsem šťastný, že se mezi myslitele k zářným říčkům přiřadila i starostka norského města Vacie, Venče Pedersenová. Vlastně se přiřadila k jistému Kiel Ove Hverdigovi z ostrova Somaroj, organizátoru petice za zrušení času už z před pěti let. Ale zpět k té Venče. Ta se rozhodla čas získat tím, že požádala Evropskou komisi o povolení zavést 26-hodinový den v nejsevernějším regionu země Finnmark, který se nachází za polárním kruhem a ve kterém žije asi 670 tisíc obyvatel. Pedersenová svůj plán poslala Evropské komisi v dopise, v němž žádá, aby příslušný orgán EU dal norským úřadům pokyn schválit vytvoření časového pásma s 26-hodinovými dny na místo 24-hodinovými. Jak by takový prodloužený den měl v praxi fungovat, starostka neuvedla. Moc jsem o tom nepřemýšlela. Hodiny se posunou z 12 na 13 a musíme zjistit, jak to bude vypadat, uvedla poněkud zmateně. Nemyslím si, že nám to schválí, tak jsme o detailech moc nepřemýšleli, dodala. Soudím, že ta ženská vůbec nějak moc nepřemýšlí, což jen potvrzuje, jak je progresivní. Ale ať je to, jak chce, má zcela jasnou představu o tom, co přesně v tomto regionu táhne je to čas. A když ho budeme mít o dvě hodiny denně víc, tak to podle ní zcela jistě přiláká nové obyvatele, kteří by se s vidinou delšího dne mohli rozhodnout do regionu přestěhovat a prý by to mělo celkově velmi pozitivní vliv, neb obyvatelé by mohli strávit více času, mimo jiné lovem ryb. Ta norská starostka je zářný příklad rečení dej blbovi moc, vymyslí Leistro. Co je ještě pozoruhodnější, aby se stala starostkou, dalí hlas voliči více než šestitisícového města, takže žádná vesnice. Ale asi tam žijí jen příbuzní, samý příbuzní. To o něčem vypovídá. To je tak úžasně blbej nápad, že se zcela jistě bude líbit, a Evropská komise, která umí zpomalit i oběh země okolo slunce, se tím určitě bude zabývat a zřídí komisi, vypíše grant a přidělí dotace. Nepochybuji o tom, že to EU schválí, když je schopná schválit nejen 75 či kolik pohlaví, ale i to, že ve výživě lidí můžou maso nahradit brouci. Předpokládám, že TOP 09, Piráti a jedna socanka to plně podpoří, přičemž větší část ODS se přidá. Ano, bude lavírovat, ale nakonec se k tomu v Bruselu přikloní, ovšem doma bude dělat, že oni ne, něco ve stylu my nic, my muzikanti. Jak jsem před chvílí předeslal, Evropská komise, která umí zpomalit i oběh Země okolo Slunce, vydá nařízení, Země se začne točit o fous pomalej, takže z 3600 vteřin za hodinu, Jich bude jen 3323, a abychom byli úplně přesní, tak za desetinou čárkou je ještě 076923, 076923 a tak dále dokola stále stejně něco jako Ludolfovo číslo 3,14, tedy pí, nohy nahoru nebo dolů. Jen by mě zajímalo, jak EU zařídí, když se nikde nic nevyrábí, tedy kromě Číny a tu, jak známo, na rozkaz USA, EU nemá strašně, ale opravdu strašně ráda, kdo jí vyrobí speciální hodinky, které při překročení časového pásma v tom VAC začnou pracovat v novém režimu a po opuštění tohoto speciálního časového pásma se vrátí do starého systému. Stejně tak by mě zajímala koordinace času se zbytkem světa. Ale norské fondy to jistě zafinancují, takže za krátký čas budou lidé tak zblblí, že nebudou vědět ani jaký je den v týdnu a jaká je datum. Co je ovšem pozitivní, i ta 15-minutová města budou mít těchteřin více než 900, takže to občané ochotně přijmou. Ještě je potřeba propočítat, zda by to nenarušilo Green Deal, neb o dvě hodiny delší den nese riziko zvýšené spotřeby elektrické energie a tím pádem větší znečištění planety. A za na druhou stranu bude déle svítit slunce na soláry a déle bude i foukat do větrníků. I nun nepotěším vás. Stále kvoká, stále kvoká. A klidně si mě kritizujte. Postscriptum. Abych nezapomněl, takhle to dopadá, když má někdo to vychvalované západní vzdělání. Ovšem my ten západ velice rychle doženeme a předeženeme a nežené. Ne. Ty dostihy prostě a jednoduše jisto jistě vyhráme. Prvním signálem je nápad respektive návrh odborového neplatiče příspěvku a spejňáka středuly na zkrácení školní docházky o tři roky. A teď, když se veřejně znemožnila prezidentuše, tak by ji mohli stánkaři prosadit do čela ministerstva školství, které by vedla ve stylu svého rektorování v Brně, takže by se záhy mohla dopracovat k tomu, že by žáci mohli akademické tituly dostávat už v páté třídě a ti, kteří by měli movitější rodiče, již ve čtvrté. A což takhle zkrátit školní docházku o devět let? Konečně bychom se mohli díky šéfovi odboru dopracovat k opětné legalizaci dětské práce, a pak by na světě konečně vypukl ten pravý ráj. A teď si mě klidně kritizujte. Všechno má svůj začátek a konec. Stejně tak i dnešní monitor. Takže jsme prakticky na jeho dnešním konci. A já si ještě dovolím upozornit na to, že v sobotu 20., tedy už tuto sobotu, nepě výročí, se koná pochod po stopách pochodů smrti z let 1944 až 1945. Ostatně i proto jsem zařadil na začátek kulturního večera se studiem Kalich četbu z knihy Evropa v agónii pochodů smrti 1944-1945 jehož sedmou část budete moci slyšet dnes po deváté a navíc se můžete dozvědět i něco víc o zmíněném pochodu. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalik Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.